Určitě neprodávej, hoku. Řekku. Tohle určitě neprodávej. Našel jsem to vyplavené od řeky, nějaké vemeno to tam hodilo. Asi, pravděpodobně. Ano, legenda praví. Sepisoval jsem mi. Kroniky. Tak počkat, potom je, když je praví, když jste to sepsal, pane. Je to. Tohle je, hoku. To není jen takhle nějaký nůž. Je to Excalibur. Já pořád nevím, co to je. Stav se za mnou. Pomši. Kdy je mše? Ani nemáme hodiny, ani hodinky. Mše? Je vždy ve 12 hodin. Vím, že to jsi to snad zapomněl, hoku? Ne. Dobrá, stav se za mnou pomší do mého příbytku. Však víš, kde bydlím. Ne. Kurňa, jak nemůžu? Šup, teď mě pán Bůh slyšel, jak nadávám. Tak přeci víš, kde bydlím. Ne. Dobrá, půjdeteš rovně, přejdeš tam ten most. A potom rovně doleva, u domu zatočíš doprava a tam už mám bejvák. Dobře. Tam je můj příbytek, tam se potkáme a vysvětlím ti víc ohledně toho nože. Ale můžu ti říct jedno, ten nůž je čarovný, říká se mu Excalibur, je to legendární nůž a dej střež ho jako oko v hlavě. Dobře. Nikdy ho nesmíš nikomu dát. Řekl jsi střež jako oko v hlavě. Tak dosledně jsem to nemyslel. Aj, pardon. Dobrá. Au. Přečtu si další odstavec v mé knize Písmo svatém, co nám pan Bůh nechal, abychom se z toho učili. Dobře, nechal. Dobrá. Pán Bůh s vámi. Pan Žuro s vámi, milý otče. Nejsem pobožný. To je chyba, chlapče. Stav se za mnou do příbytku a tam už se všemu dopřiučíš. Ten mě nechčí. Tož dobře. Pan Bůh s vámi, pane Fotr. I s vámi. Jak
skalí rozříkali. Opravdu, já ho našel. Fajný, to je mistrovské. Pane. Dobře, dobře, bez rád to padu. Tak jdeme nahoru, se tam počkej, podívat. Hele, tam je nějaká bouda. Myslíš, že o tom mluvil? Myslím, že jo. Je to tak ta bouda. A jak ti mám ještě říkat, když už jsem u toho? Hej ty. Dobře, budu ti říkat hechty. Dobrá, s tím souhlasím. Dobře. Domluveno, tak jdeme? Jdeme na to. Dobře. Musíme dávat pozor, kdyby nás někdo napadl. Ano. Tak to musí být ta jeho vila, o které ano, nám pan Mních vykládal, ano, pan Fotřec. Měl pravdu. Zdravím vás, hoši. Posaďte se, ale trochu nám tady prší, takže asi bude lepší, když postojíte. Já nevím, je to tady velice snížené pro mou velice objemnou zadnici. Budeme radši na pole. Vypadá to, že půjdeme nahoru. Co vy na to, pane? Budeme. Budiš, mládenci, jdeme na to. Dobrá, jdeme. Dobrá, jdeme na pole. Už se zvedám. A jsme tady. Tady jsou. Pojďte. Jdete, dobré, už se postojíme. Jen jsem se vás chtěl zeptat, dědo. Povídej, chlapče. Co to bylo za útočníka tam, co vám chtěl obrat o ten nůž? Jaký útočník? O tom jste mi neříkali. Byl vám hodně podobný. Mně? Ano. Na světě... Na posvětě chodí jenom jediná osoba, která by mohla odpovídat tomuto popisu. Hnědou bundu. Nevím, jak to pojmenovat, takové kožené roucho. Bundu. Roucho. Takové. Říkáte takové hnědé... Ano. Roucho. Ano. Obávám se, že mluvíte o mém bratrovi. Kurva. Manželovi. Manželo? Ano. A vy se jmenujete jak? Já jsem Mnichalo. Dobře. Jsem Mnich. A můj bratr manželo
byl také mnich, který studoval v klášteře, ale kvůli jeho postižení ho z tého kláštera vyhnali. Stejně mi ten lorgíčem, ani nevím pořádně, kdo jste. To se rozvíš, chlapče, to se všechno rozvíš. Jsem chlapec, jsem Žuro. Dobrá. Já jsem Hejty, tohle je Hechto. Vidím, mládenci, že nemáte ještě moc zkušeností s používáním Excalina, že? Ale budu vás muset naučit... Zkrašil. Samozřejmě, budu vás muset přiučit pár věcem, takže si vás pro příště vezmu do Richtu. Tak to se těším. Já taky. Mezi tím bychom vám mohli ukázat náš styl boje. Abyste viděli, s čím nakládáte. To se budeme všechno ještě učit, mládenci. Jenom bych vám chtěl ukázat, abyste odhadl mou techniku při Excalinoži. Odebereme se proto do mojí chajdy, která je ale v mizerném stavu. Tady z toho jsme právě utekli sem. Ano, já vím. Protože tam je strašný život a podmínky. Já vím. Dětku, neumíte si to ani zařídit. Jako potulný bojový dík. Měl bych vás opravit od tu hůl. Mládenče, co si to dovoluješ? Polévka. Jen se nechte. To se bojím.